Jsem pejsek Romí, co vždy a všechno umí a stále kopu domy čudy. Go? A pak nevím domů kudy. Já jsem kočička Jarčí, co ráda zpívá, tančí. Pejska musím stále hlídat, učit ho a napomínat. Sedni, lehni. Vr, hov, hov. Čekej a pom. A dej pac. Stopa trhej. Pust a místo. A v poudičce ať máš čisto. Mňau, mňau. Vr, hov, vr, hov, hov. Mňau, mňau. Vr, hov, vr, hov, hov. Vr, hov. Mňau, mňau, mňau. Hrajem si na kočkovanou. A honičku a štěkačku a schovávačku, skákačku. A my se máme hodně rádi. Se všemi jsme kamarádi. Mňau. A představte si, kamarádi, mě je 6 roků. Také jsem chodil do školky a ve školce jsem se naučil všechny písničky. Pejsánku, co to povídáš? Nikdo na světě přece neumí všechny písničky. Mě vyzkoušejte. Umíš třeba takovou tu světoznámou, dětmi oblíbenou, jak skákal pes přes oves? Jede pes přes pole na šlapacím kole, uši mám na hlavě a patřičky dole. Jede pes přes pole na šlapacím kole, uši mám na hlavě a patřičky dole. Pejsánku, ty jsi ale ťul. Lulum. Jaké lulutum? Tu skladbu na kytaru hraješ správně, ale ta slova, text té písničky je úplně jinak. A vy to děcka znáte? No jistě, že to děti znají. Tak jdeme na to. 3, 4. Skák. Hezky. Ty brďo. Jo takhle. Aha, pejsku náš, co děláš, a že jsi tak vesel, stále řek bych vám, nevím sám, a skákal dále, no to si zatleskáme. Skvělá, výborně, to je jako na rockovém koncertu.